Hlinečtí fotbalisté postoupili do divize C díky třetímu místu v loňském ročníku krajského přeboru a v letošní sezóně chtějí dokázat, že jejich loňské výsledky nebyly náhodné. O kvalitě Hlinečáku svědčilo i přípravné utkání s Kolínem, které se odehrálo na domácím hřišti v Olšinkách v sobotu 3. srpna. Už v přípravě se hrálo Hlinsko utkání s kvalitními soupeři, připsalo si například vítězství nad účastníkem divize D ze Žďáru nad Sázavou v předkole MOL Cupu, naopak těsně nestačilo na Kolín v poměru 0-1. Z výsledku je domácí mužstvo zklamané, Kolín bude favorit C-čkové divize, kluci však v zápase ukázali vyrovnanou hru. Měli více brankových příležitostí, v prvním poločase měl Kolín jednu šanci, Hlinsko dvě, a vyloženější než soupeř. Po pauze navíc mohli vyrovnat, jenže Werner trefil jen břevno a v závěru měli větší sílu, přestože konečný výsledek byl 0-1. K posilám hlineckého týmu patří především expardubický gólman Marek Jech, dále zahraniční akvizice Kamerunec Moustafa a Rakušan Werner. Úvodním soupeřem v divizi bude Čáslav. Náročný zápas odehrají hlinečtí na domácím trávníku v neděli 11. srpna od 17 hodin.